Takže, čauky lidi, vítám vás, admin, u prvního videa ze hry Call of Duty 4 Modern Warfare. Tuhle hru už jsem hrál, vidíte, no, nevidíte. Tahle hra se hraje na různých soutěží, třeba jak byl Grunex Challenge, tak to se tam taky hrálo. A my si zahrajeme asi první misi, máme na to 10 minut, no. Já se to pokusím nějak stihnout, nebo první misi. No, jo. Mission, proluk, KT1, proluk. Blackout, to ne. Samozřejmě bude na to let's play. Crew, jo. Dáme si toto. Už jsem to dohrál a baví mě to. Na Vánoce si přeju Black Ops 2, protože nevím, jestli by mi počítač rozjel Call of Duty Ghost. Nejsem jsem tím jistý a nechci to pokoušet, že je to docela drahé. Tak. Je to o přepadení lodi, která se na konci. Nebudu předbíhat, radši ne. Máme tu Griffin, Gas a kapitána. Hrajeme za SAS a později se hraje i za USCM, myslím. A Gas nás cvičí, to je náš kapitán, který právě hodil do moře cigaretu. A my jdeme na věc. Mám tu čudnou zbraň. Proč nemám tu zbraň, co mají oni? To je jedno. Bude trošku řvát. Aha, no. Jsem zapomněl. Čekat. Dobré. Moment. Neměli nic. Toto má zrovna dobrou grafiku. Jo, tak se přibližuje. Čauky, mňauky. Noťas. Chci noťas. Jsem idiot. Tam hodím granát. Tak a jdeme na ty ciplotiny. Jinak líbí se mi to prostředí. Jak to vlastně to houpání té lodi celkově. Tak. Kůrník. Jo, ještě máme toto. Trojka nic není dobré. Tím se sprintuje. Dobré. Hodně dlouho jsem to nehrál. Teď už jsem vůbec nehrál. Poslední dobu vůbec. No, jdeme. Co je? Minecraft. Mám pořád ovládání z Minecraftu, nevím proč. Jo. Zabij všechny je tam zabij. A já ti zabiju potom taky. No tak když tu ani moc žádná akce. Jo, to je na konci. Zatím. Teď bychom měli. Tu budeme utíkat, takže já se postavím sem. Kdo to rozstřelí nebo otevře? Kapitán. Běž. Stejně mě tam nepustí. No běž. To už není jak v Mafii, ježišmar. Chtěl by to trošku rozhýbat. Proč tu sněží, pro boha? Jo, to je. Ale fakt tu sněží.
konečně. Jsme zabili někoho aspoň. Už je moc jakože dobře, někdo mi už říká, že vůbec neumím natáčet, že vůbec, že to neumím, že takové blbosti prostě. Jako přiznávám, jsem v tom nový, ale sám to ani neskouší nic. Sám to prostě nenatáčí, tak nevím, co se do mě jakože... Ono o tom nic neví, jak to je těžké třeba. No, druhou zbraň. A kačko v téhle hře nemám moc rád. Protože je takové divné prostě. Nemůžu natáčet více jak 10 minut, protože před nás začím přes Bandicam. Říkal jsem to já vím taky, ale prostě hodně lidí si na to stěžovalo. No, hodně. Stěžovalo si na to dost lidí. Škoda. Toto? Já nechci... Zdržuju moc. Až potom bude lepší. Ty HD1. To mě na mě čeká, oni ho nezabijou. Ještě se jde tadyk. Mám nějaké naboje? Ty máš silné nohy. Tak pust ne. No běž. Kurník. Aj. Samozřejmě budem taky dělat... No to je fakt dobrá zbraň. Budem dělat taky, jak udělat, nebo návod na to, jak udělat vlastně začátek, vlastně školení, protože já jsem taky ze začátku, jak jsem to měl, jsem to nechápal vůbec, co tam, proč to nejde, že to nějaké zaseknuté, nebo co vůbec, proč mi to nešlo. No a, aha. Tu jsem ještě nikdy nešel. Aj. Teď na mě někdo vykukne a já budu v rytí. No. Ty, dobře? Ty taky? Tak. Nevím, ale já už bych to pomalu... Ty. Haha. Jo, to chci, uzinka. Jo, to jsem chtěl. 500 nábojů, jo. Ukaž? Jo. Aha. Sneda. Kam teď? Jo, to je ten kontejner, jo. To bude strašně dlouhé. Nevím, k čemu bude tenhle tablet. Tak ho zeber. Kurník rychle, já to chci stihnout. Zeber to, dělej. Buď už ticho. Už. Teď jsem se trochu do toho dostal, konečně. A už končíme, no. Shit. Jdeme, Sinking. No, měl by to být ještě. Jsem tu, jasno. Jdeme. No jo, jasná fusači. Jdeme, utíkej. To naklánění je teď ale otravné, protože tady to je úplně na nic. A jak to no, maximálně budou 2 videa. Nevím, proč ty minulé videa byly černé.